Tahle země je dost velká. Co je? Řekl jsem snad něco? Jseš na velký moment. Ne, Morgan není velký. Ani můj přítel. A nikdy jim ani nebude. Víš, na co jsem myslel, Jake? Jak tady stojíš v tom měsíčním světle? Vypadáš přesně jako tvoje máma. Vážně? Víš, pokaždé měla takový pohled v očích, jako kdyby znala tajemství, o kterém jsme s Willem neměli ani tušení. Já jsme jí svět. Nekosej mi nechty, ty trubko. Šínka. Si to trochu jinak. No, Jo. jako malý dítě si tomu nemohla Korý, rozumět. pojď sem, pojď. Pojď sem. Ty moje prdelko. Nepochopila, jak moc se ti dva opravdu milovali. Je zvláštní, jak